A já vlastně rozumím těm Ukrajincům, kteří utíkají, protože utíkají z jednoho prostého důvodu, není to jejich válka. A stejně tak Trikolora od počátku říká, že to není naše válka. A já jsem ta první, která by, kdyby se bojovalo za naše české zájmy, na ty barikády klidně šla. Ale své syny nikomu nedám. A rozhodně ne zájmům tady té vlasti zrádné vlády, která je právě teď bohužel u koryta. Takže za mě je to naprosto nepřípustné. A... Ale když si vezmeš ministryni obrany, nebo jak my říkáme spíše ministryni války, bezdětná, Pekarová, bezdětná. Jací lidé o tom rozhodují? Lidé, kteří nikdy v životě nemají ani ánunk o tom, co je mateřská láska. Takže to... pro mě tohle je tak principiálně neprůchozí, že jo. To já bych se postavila jako štít před svý děti. Ano, tak to je to jediné, co se děje. Že umírají ti lidé, že Ukrajina už nemá muže, protože jim utíkají, nechtějí válčit, tak oni chtějí povolávat další lidi, protože někdo ty zbraně logicky musí držet. A tady tahle iniciativa našich politiků, čímž servilně posluhují Bůh ví komu. Vždyť to je ubohé a směšné. Přece, když se budou dodávat zbraně na jednu stranu, ta protistrana těch zbraní má dost. To nikdy nemůžou vyvážit, vždyť to ví. Takže jediné, co dělají s háněním zbraní, prodlužují konflikt, kde obětím budou obyčejní lidi, kteří, kdyby možná měli možnost se vyjádřit, tak by řekli, že žádnou válku nechtějí. Konec konců se přeci říká, že první obětí války je pravda. Tou druhou jsou lidé. Výsledek války je jasný a neodvratný. Rusko takhle natahujou. No, tak víme samozřejmě, že je těžký jako říkat, prohráli jsme. To je obrovská ostuda pro NATO. Používali všechno. Naše peníze, to, co my platíme, naši jako lidi tady v Evropě, vzdělali všechno, přesvědčili, používali lži, všechno, co mohli. Jo? Snažili se nás přesvědčit, že prezident Putin je mrtvý, nemocný, už ho nahradili, sankcie jako budou fungovat, zbrany budou fungovat. Není to jednoduchý teď přijít a říct. Nevěděli jsme, o čem jsme mluvili. Jo? Protože ta analýza, jo, kdokoliv rozumí strategie, mohli jim říct od začátku. Dokud tam nepůjdete fyzicky, nemáte šance. Jo? A stalo se to, co se stalo. A dneska oni... Že mezi tím umřeli 100 tisíce lidí. Ano, zpátky k Macronovi. Ono je to nedozrálý dítě. Jo, já, který neví, o čem mluví. Však má za manželku maminku. No, přesně tak, no, tak ty jsi to říkal lépe než já. Ano, a nesmíme zapomenout taky, že kdyby šlo něco udělat, jo, bylo by to mnohokrát lepší, když už chcete útočit na Ruská federace, udělejte to, když nejsou na tom dobře. Dneska? No, tak to je vtip. Já si myslím, že zase strategicky nemají šance, neměli by ani myslet na to, protože Američani nepůjdou do toho. Trump bude tam brzo a on nebude chtít bojovat proti Rusku. Evropa nemá na to. Zatímco ruská armáda měla čas připravit, zlepšit, získávat praxi. Co máme my tady v Evropě? Nic. Jenom lidi, kteří umí kecat. Ta newyorská žaloba, která ho vlastně chce likvidovat finančně. Tak ona ho nelikviduje, protože naštěstí, jako je, kdyby to prohrál, jakože si myslím, že to neprohraje, protože ty odvolací soudy to zvrátí. Ale v první instanci kolik tam má zaplatit? Má zaplatit 360 milionů dolarů plus dostal zákaz činnosti on a jeho dva synové, kteří byli v čele jeho korporace. Tak tam došlo k tomu, že Trump jako developer si samozřejmě půjčoval
obrovské peníze na své projekty. Ptáte se, proč jako miliardář si půjčuje projekty, je to strašně jednoduché, je to o hodnotě peněz. Jestliže svoje peníze umím zhodnotit, řeknu příklad, já nevím, 6-10% a banka mě půjčí na 4%, no tak si radši půjčím od banky, protože pořád jsem jaksi, co se týče 4% vydělal. Pořád jsem v plusu, to je jenom obrazně řečeno, ale prostě takto to funguje. No a samozřejmě každý, kdo si v životě vzal nějakou hypotéku, tak ví, jak to funguje. Prostě člověk řekne, já tady mám něco, čím můžu ručit a já si myslím, že to má hodnotu třeba 2 miliony korun. Banka řekne, ano, vy si to myslíte, ale my tam pošleme svého odhadce a ten odhadce řekne, jakou to má hodnotu a my si bereme v potaz ten názor toho našeho odhadce, protože to je někdo, kdo má nějakou autorizaci, pracuje s námi a my k němu máme důvěru. Takže Trumpa financovala Deutsche Bank. Šéf, a ještě abych teda řekl, za co byl vlastně odsouzen. Trump byl odsouzen k tomu, že když si půjčoval peníze, tak údajně spáchal podvod, když nadhodnotil hodnotu nemovitostí, kterou ručil, kterými ručil. Už samo o sobě to jako zní absurdně, protože Trump sice někde do nějaké kolonky napíše, že tenhle barák má hodnotu milion, tenhle 2 miliony, tenhle 10 milionů dolarů, ale ta banka to bere jenom jako orientační, protože tam potom pošle svého odhadce a ten řekne ano, ano, ne, možná víc, možná míň, a řekne ano, tady se nám to líbí, takhle to sedí. To znamená, to, co tam ten žadatel napíše, to je jenom prostě orientační číslo, které víceméně nikoho nezajímá, protože důležité, ať už je to u nás, ať už je to v Americe, ať už je to kdekoliv. Prostě ten, kdo půjčuje peníze, tak ten si zajišťuje, odhaduje tu hodnotu těch nemovitostí, kterými ten dlužník ručí. To znamená, stejně tak to bylo v Americe. K soudu přišel vypovídat, nevím už přesně, co měl za funkci, ale byl to nějaký nejvyšší šéf Deutsche Bank v Americe. Jo. A vypovídal zhruba v tomto smyslu. Pan Trump a jeho korporace byli pro nás nejváženějšími zákazníky. Každá banka se prala o to, aby ho získala jako zákazníka. Veškeré dluhy byly na dolar a na den přesně splaceny, nikdy nebyl v prodlení, byl to pro banku vážený zákazník, protože jsme samozřejmě na něm vydělali peníze a kdykoliv by pan Trump a jeho korporace chtěli s námi spolupracovat, tak vždycky budou mít otevřené dveře a vždycky ho uvítáme, abychom mu mohli půjčit další peníze. A prásk 360. A prásk. 360 milionů pokuta, zákaz činnosti ve státě New York pro Donalda Trumpa a jeho dva syny. Něco tak absurdního se prostě nedá popsat. Na druhou stranu... Proč nám to takhle nevysvětlí naše média? Jak se na tom našem stavu podepisuje ta nová zelená Evropa a všechny ty Green Dealy a další zelené vymyšlenosti, co nám sem exportují z Brusele a i odjinud? No, naprosto, naprosto zásadně, protože Green Deal zdražuje energii a ekonomika, která nemá levnou energii nebo přiměřeně drahou energii, tak nemůže konkurovat. Takže to je úplně zásadní. Takže my si likvidujeme průmysl, likvidujeme jeho konkurenceschopnost, likvidujeme už jako samotný způsob fungování té ekonomiky, protože ono je důležité, jakým způsobem vznikají v ekonomice cenové signály, kam se má investovat, kolik, jo, a tak dále. Tak to je strašně důležitá věc a právě ten Green Deal je způsob, jak se vrátit vlastně do socialismu a to plnou parou děláme. Protože tehdy komunisti nejprv na začátku říkali, žádné ceny nebudou, to jako zrušíme peníze. Bo když narazili na zeď a ukázalo, že je to totální nesmysl, že je hladomor, Že to je důsledek, teď hovořím o začátku komunismu v roce v 20. letech, jo. Ne u nás. Ale u nás jako byl přídělový systém, že jo, až do roku 53, takže ono to jako bylo svým způsobem jemnější, ale byl to taky jako velký problém. Tak ta ekonomika potřebuje správné signály, co má vyrábět, za kolik, komu prodávat a tak dále. A tyhle,
tyhle signály vytváří právě cenový systém, do kterého se nemá zasahovat. A komunisti do něj zasahovali, protože říkali, to my, dobře, když už teda ty ceny a ty peníze musí být, tak my budeme používat tu cenu jako nástroj, ne jako parametr toho rozhodování, ale jako nástroj. No a ten, takže řekneme, my preferujeme prostě, já nevím, výrobu vepřového, takže budeme dotovat vepřové, nebo budeme dotovat máslo, nebo budeme dotovat lokomotivy, nebo něco takového, a to ostatní nebudeme. Pak je nedostatek toaletního papíru, že? Tak prostě špatné signály, vždycky na to ta fabrika nějak reaguje, jo? Nějak se rozhoduje a rozhoduje se podle toho, jakým způsobem je oceňována. No a když jsem oceňován za plnění plánu nějakého, no tak plním plán a dostanu nějaké prémie. Ale když jsem oceňován trhem, který generuje správné ceny a říká mě, že ty omezené zdroje se nejlépe využijou tím, že budu investovat tam a tam, což se ve svobodné tržní ekonomice děje, tak když tohle nerespektuju zase Green Dealem a nejsem už komunista, ale jsem zelený komunista a říkám, tak pozor, tak tuhle energii ne a tuhle ano a tu zadotujeme. A krávy moc smrdí. Krávy samozřejmě, auta a všechny ty nesmysly, které prostě jdou do posledního šroubku, no tak ten výsledek je, že ta společnost z omezeného množství zdrojů vyprodukuje méně. A stává se prostě méně výkonnou a chudší. A tak to tady i dlouhodobě bude v příštích letech, dokud se tenhle ten trend nezlomí a dokud ta zelená pakárna neskončí. Jo, takže to je ten problém, že já cituju knížku, kterou nemůžu takhle otevřít a říct, hele, koukejte, protože dřív to šlo, dneska už to nejde. Jo? Takže mám... to číslo bylo, kolik tedy ten no a ty běžný čísla... homosexuál, no, průměrný? No ne, tam právě složitý, ono to je všechno, je to o statistice a oni to nejsou lineární data, oni jsou to exponenciální data, že ono to takhle jede a pak to takhle vyletí nahoru. Jo? Jo? Takže já, co jsem tam uváděl, tu hodnotu, že homosexuál má, a teďka je tam to statistický termín, modální homosexuál má mezi 100 až 500 partnery. Teďka je třeba rozumět, co to je modální. To znamená, když máme ve třídě 5 známek, jo, 1, 2, 3, 4, 5, tak modální hodnota je ta, kterou má největší část třídy. To znamená, mezi třeba v první třídě je modální hodnota 1, třeba na střední škole je modální číslo 2. Nejvíc lidí má 2. To neříká ani většina, to neříká ani průměr, to neříká ani medián, to prostě říká nejčastější odpověď v našem dotazníku bylo, mám 100 až 500 partnerů, když ti lidi o sobě mluvili. Jo. Jo? Tomu se říká modální číslo. To je problém, že tedy ty statistické čísla lidi neznají. Pak tuhletu knížku dovnitřku jsem se nedostal, takže tu citovat nemůžu, ale citoval jsem jinou publikaci, která rozebírala, kolik má homosexuál nových partnerů za rok. A protože lidi jsou tak sexuálně aktivní 30-40 let, jak to jde, tak se to dá vlastně ty čísla vynásobit 30, což je takový hodně umírněný číslo, a dostaneme přibližně ta čísla, která nás zajímají. Takže když vezmeme homosexuály, a to byla veliká studie asi na 50 tisíc lidí, tak nám a sečteme počty těch partnerů, který mají, vydělíme to počtem těch homosexuálů, tak nám vychází 16 nových partnerů za rok. To znamená, že to je více než jeden za měsíc. Což není žádný problém, jak já říkám, jedou v tramvaji, popovídají si, je to fajn, řekne, hele, já vám tamhle bývám. Jo, jasně, jdeme na to. Jo? Opravdu homosexuálové, jim nevadí začít sexuální vztah po 20-minutovém rozhovoru. Což vlastně ty heterosexuálové, protože jsou vycvičení od těch žen, tak sami nechtějí. Jo? Ani ty muži už nechtějí. Jo? Jsme to převzali, jsme tu filozofii žen. A to je průměrná hodnota. Když 16 vynásobím
30 lety života, tak vychází opravdu 500. Mm-hmm. 480, jo? No a ta druhá hodnota, já se omlouvám, to samá statistika, je termín medián. To znamená, když ty homosexuály seřadím o ty, který mají nejmín, až seřadím to až po ty, kterých mají prostě nějaký největší čísla, vznikne taková tak prohnutá křivka a já si najdu právě prostřední homosexuála, ten mi řekne, já mám 5 za rok. To znamená, co 2 měsíce jeden, jo, přibližně. Což je taky veliký číslo. Jo, to mají ženy za celý život a 10 mají heterosexuálové za celý život. Jo? Takže tady se někde pohybují ty normální čísla, relativně heterosexuální, takže i těch 5 je poměrně velký číslo. Zase vezmu 5 za rok krát 30 let sexuálního života a jsme na 150. Takže ty, počkejte, co si říct, že ty čísla z roku 78, které říkal Bell Weinberg, jsou v plné shodě tím, co říkají čísla z roku 2022. Z toho, co říkáte, mě ovšem vychází, že zvláště u té mužské populace, u těch mužských homosexuálních párů, že to vlastně s tím manželstvím pro všechny, nebo s tím navazováním trvalého svazku, jako nejde moc dohromady. No. Takže vlastně se nelze divit, že jako podstatná část populace má s manželstvím pro všechny, respektive s manželstvím pro homosexuály, trochu problém, protože všechny společenské systémy, všechny náboženské systémy preferují manželství jako soužití muže a ženy z toho jednoho prostého důvodu, totiž, že tam dochází k plození potomku a že asi je nejpřirozenější, když to dítě je vychováváno v normální rodině, kde má tedy mužský vzor i ženský vzor. Takže ono to tlačení na pilu, jako dát na roveň to homosexuální partnerství s tím klasickým manželstvím, ono to nejde moc dohromady. Já si myslím, že kdybychom to sečetli na absolutní čísla, tak by bylo většina lidí by říkali ne. Nám se tady rozšířil takový nešvar. Jo, ten nešvar spočívá v tom, že se hovoří o narrativu. Jo, narrativu. No to je oblíbené slovo. Tyto. Narrativ je oblíbené slovo a to je něco jako vyprávění nebo báchorka, když to tak přeložíme do češtiny. Nějaká pohádka, která se opakuje, nějaká interpretace nějakého jevu, že něco je nějak. A existují správné narrativy, správné pohádky a špatné pohádky. No a takže oni už o reálné informace o tom, co se skutečně stalo, už tady nejde. Jako vy něco řeknete, nějakou informaci, jako se mi to teď stalo v televizi, no a paní Pekarová Adamová řekne, že to je špatně a teďka vám odvypráví ten svůj narrativ, jo. A řekne, že to, co vy jste řekl, tu informaci, která je reálná, že to je proruský narrativ a ona řekne, jak to je. Ale to, jak to je proamerický narrativ. Jo? Hmm. To je prostě americká interpretace. A není v tom žádná pravda. Jo? Prostě řekne vám, že je to ve skutečnosti tak, že se nedělo nic a najednou se Putin špatně vyspal a rozhodl, přepadnout demokratickou Ukrajinu. To je to, co my tady říkáme už 2 roky, nebo víc než 2 roky, že ukrajinská válka nezačala 24. února. No a to je proruský narrativ. 24 ve 4 hodiny ráno, když Putin vyhlédnul z okna Kremlu a řekl si, dneska by to šlo. No. Ale skutečnost je taková, že v Evropské unii se rozhoduje o těch nařízeních, které se u nás musí plnit a o těch směrnicích, která implementovat povinně, jinak jsme jaksi předmětem sankcí ze strany Evropské unie, čili Evropská unie rozhoduje o 80% toho, co se u nás děje. Jo? Čili je potřeba se do toho opřít. A to, že máme jenom 21 poslanců, je sice pravda. To, že většina z těch poslanců nekoná ve prospěch České republiky, je bohužel taky pravda. Ale myslím si, že prostě stojí za to podpořit ty, kteří se snaží tu situaci zlepšit. No teď ve vlivném médiu Politico, jak si americký se zabývá světovou politikou,
na prvním článku, teda první titulní list, jsou na něm přesýpací hodiny a u toho je napsáno, že Evropská unie zaostává úplně ve všem, že je v úpadku. Jo? Čili to jsou výsledky práce současného vedení Evropské unie. A jestli my to chceme zvrátit a vyhrabat se z toho úpadku i v České republice, tak jim aspoň musíme zabránit v tom, aby škodili. A musíme ty věci obrátit. To nepůjde mávnutím proutku, že se zruší Green Deal první den po volbách. To prostě bude náročné, protože ty nesmysly se promítají do všech nařízení. Ale pokud získáme větší vliv, a nejenom teda naše frakce, ale pokud i politici v těch ostatních frakcích budou cítit, že by ztratili podporu, kdyby podporovali ty nesmysly, jako je Green Deal, kdyby nadále tedy podporovali imigraci, jo? Teď se hlasovalo o imigraci. Jasně. A prošlo to už jen malou většinou. Jo, kdysi to byla třičtvrtinová většina, teď už je to 55%. Takže i tito politici musí změnit názor a myslím si, že občané mají v ruce, mají odpovědnost za to, co se bude dál dít. To je nejenom ti politici, ti musí dostat mandát. Pokud ho nedostanou, nic neudělají. Jo, pokud prostě nás bude málo, budeme slabí, tak budeme prohrávat. Můžeš divákům, protože je to tvoje parketa, mluvíme o tom, co má Trikolora v programu ohledně médií a České televize. Zmínil bych asi čtyři věci. První věc se týká soukromých provozovatelů vysílání. Ano. To se také moc neví, ale vlastně jejich povinnosti ze zákona, co se týká té objektivity, vyváženosti, všestrannosti a tak dále, jsou stejné jako u té veřejnoprávní televize. A já si myslím, že už nastal čas, vzhledem k tomu, kolik těch stanic máme, že by se mohli politicky profilovat. Jako já nevím, Fox News v Americe je vpravo a CNN vlevo, tak jako ať mají větší volnost. Mm-hmm. To se týká i rádií. Taková podskupina toho je povolení politické reklamy v elektronických médiích. To je dneska zakázáno. Mm-hmm. A já mám svoji osobní zkušenost s tím, jak tohleto poslanci odhlasovali a pak ve všech těch politických stranách vymýšlejí, jak to obejít. A taky to u mě obcházejí. Ale zároveň já tedy, který kopu za ta elektronická média, nebo jsem za ně kopal, když jsem byl členem té rady, tak říkám, proč mají být elektronická média znevýhodněna oproti printům a jiné reklamě. Ano. Takže já bych to povolil a hotovo. Ano. Takže to je věc, která se týká soukromého vysílání. A pak tady máme tu Českou televizi, o které jsme mluvili. Tam bych naopak byl mnohem přísnější. Když už ji máme, tak aby skutečně byla všestranná, pluralitní, objektivní, aby dávala prostor všem a nejenom svým milcům. Názorově vyvážená. Názorově vyvážená. A to samozřejmě souvisí i s rozsahem toho veřejnoprávního vysílání, podívat se i na to, co je to ta veřejnoprávnost. Takže to je a poslední, a to bych řekl, že je strašně důležitá věc, je otázka svobody projevu. Mm-hmm. To teďka dostává tak strašně na frak. Obzvlášť po projevu, ano. Co tato vláda vymýšlí a jakými pokoutnými způsoby vlastně zařizuje to, aby ta svoboda projevu byla ještě menší, než je, to je neuvěřitelný zločin.